Čau, zdraví vás Kuba. Tady uvidíte dneska, jak jsem šel s tátou via Čekiu z Nového Údolí až do Železné Rudy. Je to vlastně stezka, kterou jdete celou Českou republikou kolem dokola. Stejně jako stezka Českem, kterou jste viděli asi nedávno v televizi. Tak už vás tady nějak nebudu zdržovat svým proslovem a myslím si, že vám to klidně můžu pustit právě teď. No, tak jsme v Novém Údolí. A tady ani noha. Tak jdeme asi už směr Strážný. Chtěli jsme se zastavit v hospodě a nic. Nikdo tady není. Tak jdem. Dám bobra klidně. Asi dobrý. Bober! No, tady to bylo docela zajímavý, takhle jsme šli kolem Krásné hory směrem z Nového Údolí vlastně na Strážný. Tady žili lidi, no. To se hodně nedá nic dělat, no. A jak jsou tady ty rozpadlý vesnice, bývalý osady, prostě dolíhala tady je prostě taková jako atmosféra. No. To je takový brouk, válí tu kuličku. Tíbla, to je obří strom. To je masivní. No nic. No, tady jsme byli takhle u toho velkého stromu a tam jsme trochu jako mysli tu kešku pro stezkaře, takže no, to se trochu nepovedlo, ale tak, protože jsme to nevěděli, že jo. Oni to věděli až týden potom, co jsme to šli, takže asi tak. Tak jdem dál. Ale jako nevím, co mělo být tady to za chůzi, ale asi jsem se snažil být nějak vtipnej nebo něco asi takového. Chce jako léčit duši, tak tady jako se tuhle tu dobu toulat. Ty to nenatáčej to, ty keci. Ale tohle, co to je na šutry? Jsou to bludní balvany nebo ne? Nevím. Tak vlastně přímo tady, co jsme byli, tak převáděli bratři Hasilové, Bohumil a Josef. Myslím teda, určitě Josef, tak tady převáděli lidi do západního Německa. A určitě znáte seriál Král Šumavy, tak tam ho vlastně uvidíte, to je Josefa. Ale on vám to stejně táta řekne co a jak. No tudy chodili Vasilové, teda Hasilové, ne Vasilové, Hasilové a převáděli lidi na západ. No tamhle jedno z nich zastřelili. To což taková sranda není. Jo, ve skutečnosti to je tamhle dole. Právě teď procházíme tokaništěm Tetřeva Hlušce, symbolického ptáka Šumavy, který je zde chráněn. My jsme to ale potřebovali hrozně rychle proběhnout, ale rostly tady pěkný blatouchy, úplně obří. 3krát tak větší, než jako máme doma, takže to mě velice překvapilo. Ale než jsme se nenadáli, tak už jsme byli na konci. Takže tady na těch hodinkách vidíte, že je 5:45 a od 6 do 10 je to zavřený, takže tady máte důkaz, že jsme to stihli. Placha po cestě. No, jsme za chvíli na obecním vrchu. A tamhle červená, jdeme po červený a po Ž. Jdeme po Ž. Tak já se jdu vydat po Ž. A tady už jsme byli na vrcholu obecního vrchu. Krásný výhled. No, roste tady hrozně moc jerábů. To je brutální. Teď si nechám na nocoviště, řízek. Teď se těším na pořádný. Tady tím pikadorem a pak si ještě dáš řízek. No to je jasný.
No a tady se nám píše deník, to píše, no táta ho píše, ale myslím si, že tam máme trochu víc slov než Mirek Vladyka, když ho tady psal na tom nocovišti. Tak já taky udělám nějaký hezký vzkaz. Ahoj všichni. Mirek. Tak. A je to. A tady si zase pochutnávám na svých džerky, hovězí teriyaki, naprosto skvělý, sice takový trochu tuší, ale úplně parádní svačinka na závěr. Ne. No, už jich tam moc není. Noc byla velice zajímavá, spali jsme přímo tady a bylo tak 1 stupeň a mě byla docela zima, ale přežít se to dalo. A teď přímo koukám u nouzového nocoviště rozcestník a jsme na cestě do Strážného, kde si jdeme dát nějakou snídani dobrou. Moc se k tomu nemáš, ty. Já se k tomu postavím trošku víc čelem než ty. No, česneková pomazánka. Ona bude smrdět z huby. Postup přípravy tohoto lahodného pokrmu. 1 česneková pomazánka od Vietnamce, pár rohlíků a ajda. Postup. Otevřete vaničku s česnekovou pomazánkou, namažete ji na chleba a můžete jíst. Můžete to doplnit i plátkem sýra. She was a fairy. No, naprosto krásný bahnisko tady. Fakt pěkný. Ještě se tam nevykoupal. Normální baženy to jsou. Tak jdeme. Směr knížecí pláně. Tak jsme došli sem. Žďárecké jezírko. Umělá nádrž pro říčku Častá, aby ten spád nebyl takovej. A je to nádrž pro odběr požární vody. Ale to jsi přečet. Tak, tady došlo k natáčení puchýřů, vlastně zalepování, ale herci se to nějak nelíbilo, no, takže zakryl takhle výhled. Ale já jsem si stejně poradil, ale je tady fakt krásně. Knížecí pláně. Myslím, že se to dalo, ale nejsem si jistý. Tak a teďka od nás uvidíte jenom s těmahle klackama. A tady jsme si dali výborný čaj a táta grog. Já nepiju alkohol, takže já jsem si dal jenom čaj. Nemůžu počítat tu delší, z té delší. Musíš to dávat do poměru. Musíš to dát do poměru mezi těma. Jak trojky, tyjo, mám průměr asi 1,68 nebo kolik. No vidíš, tak budeš mít 2. No. Budeš tady povídat, co je třetina a co čtvrtina. A co jsi měl ty v prváku od matiky, ha? 4. A tady stoupáme na Bučinu. Jsme pěkně udejchaní, ale už víme, že to není daleko. Jo, je tady krásně. Jo, tady jo. A tady už hodujeme v hotelu Alpská vyhlídka.
Jo, výhled je tady pěkný. A to jídlo vynikající. Tohle. To nebylo. Ale je čeky a 28 kilometrů. A tady už se z Bučiny jde na pravém Vltavy. Aspoň teda myslím, snad, doufám. Nebo už jsem tam byl. Já už nevím, tyjo. No, ztráci se v tom, už je moc pozdě. To jsou oční převisy. Oční převisy je dobrý slovo, každopádně tady je pravém Vltavy. Ale říkal jsem vám pravdu. teď jsem v jižních Čechách a jsem v Plzeňském kraji a jdu do Jihočeského kraje a jdu do Plzeňského kraje. Pojď si to zkusit. Jihočeský kraj, Plzeňský kraj, Jihočeský kraj, Plzeňský kraj. Tak, směr Plzeň. Černá hora. Za 7,5 kilometrů jsme na Modravě. Že to je Javor tam vzadu. No, asi jo. Já vám to pak asi přiblížím. Digitálně, protože teď to asi vidět nebude. Nejvyšší hora Šumavy celý, jak český, taky, nebo hlavně té bavorské části. A tady už jsme u Modravského potoka a směřujeme to na Modravu. To je Vidra. Vlastně ještě ne. Jak se to jmenuje? To je Modravský potok. Já si myslím, že jo. 47 kilometrů. Tam jdeme zítra. Tady je pěkně. Jdeme na nocoviště. No a takhle vypadal náš bejvák. Ačko, 2 karimatky a nic víc. To je to. A tady ten Kuba ještě neví, jak dostane na frak od svýho táty. Tak, ráno byla zima. Velká zima, jak vidíte podle té čepice a podle toho teploměru. Protože -1 stupeň je fakt krutý. No a táta se takhle prošel ráno. A takhle vyfotil fotky a dělal mi i snídaní mezi tím, co jsem já chrnil, no. Takže dobrý servis. A tady už balíme věci z našeho nouzového přístřešku. Takže pravděpodobně složený. A za chvíli jsme vyrazili k Krokanskému potoku, šli jsme pořád kolem něj, další 3 kilometry a šlo se kolem něho docela dobře, no. Tak koukat se na ten výhled nikdy neumrzí. A tady už je strmá cesta k 3 jezerní slati. 3 jezerní slať je menší horské vrchoviště ležící v nadmořské výšce 1062 metrů. O přibližné rozloze 5 hektarů. Nachází se pod svém oblíku v první zóně Národního parku Šumava, asi 3 km severozápadně od obce Modrava. Tak tohle to byla 3 jezerní slať. Na Javoří Pilu a na Poledník. 1153. Poledník ještě 4. Tak nám řekni, co je tamhle v dáli. Kde je tamhle? Tamhle je Antigl a Nábrž Sokol. Takhle se jmenuje ten kopec tam. Silnou zletem sokolinku předu kráčejme. No já jsem se ptal na tam ty 2 kopce. Tam ty 2.
co vypadají jako prsa ženy. Aha. Tak to je velký a malý roklan. Tak jdem na poledník. Jsme na poledníku. Tamhle je Kašperk. Tam vzadu. Aha, to jsi měl pravdu. A tady už jdeme z poledníku dolů směrem k Prášovskému jezeru. Jenom tady bych řekl takový story time. Jak jsem byl na poledníku, tak jak jsme šli tu rozhlednu, tak se tam nechal ten svůj klacek před dveřma a když jsem tam přišel, tak už tam nebyl. Ano, je to smutný, ale prostě život jde dál a už tady jsme se našli nový klacky, který nám vydrželi až domů. No mě už je fakt teplo. Už tam nebude foukat předloni u... A tady už je fenomenální příchod k Prášovskému jezeru. Ještě ne? Ještě ne? Kdy tam přijdeš? Dělej, halo! Otoč už tu kameru, dělej! No, tady je Prášovský jezero. Ahoj, Vaspolek. No. Ahoj. Ty jo, to je krásný. A tady jdeme z Prášovského jezera do Prášov po červené turistické značce. Tady se mi to docela líbilo, povrch příjemný, bylo to takový zábavný, ne jak prostě po šutrech z poledníku. Tady jsme se šli podívat na takovou vyhlídku, no, byla trochu vidět jak křemelná, ale čekali jsme od toho víc teda. ...69 kilometrů. Prášili. V Prášilech jsme zašli do restaurace a tam jsme si jeli polívku, protože jsme chtěli dojít ještě na hůrku. To je ještě další 6 kilometrů. Tady to byl bývalý kostel svatého Prokopa. A ta polívka byla dobrá. Tady jsme uprostřed ničeho, směrem na tu hůrku. Ano, to není tak strašný, tyjo, ten krpál. Už jsme skoro nahoře. No právě. Jak jdu a čumím do mobilu, tak ta cesta utíká daleko líp. No, musíme se dostat na 1000, no. 1020, takže 100 metrů. 100 metrů nahoru. ...75 kilometrů. A tady už přicházíme na nouzové nocoviště na hůrce. A přišli jsme tam fakt sami. Oni tam pak večer přišli asi 4 další lidi, ale tady jsme si mohli vybrat, kde chceme spát. Jo, my tu budeme úplně sami. No to říkám. Nikde ani noha. Ani noha. Ani noha. Paráda. Jenom my dva. My si můžeme vybrat nejlepší místo. Teď to říkám. Tamhle jsou kořeny. Ale zase to je krytý. Yeah.
Tak dneska poslední den. 7 hodin. Musím se štát. A takhle se umývá nádobí. Voda na nádobí. Já nevím. A to už jsme šli k jezeru Laka. A tam, jakož bylo ráno a byli jsme docela blízko 2 kilometry, tak tam nikdo nebyl, nikdo. Vítejte u jezera Laka. Toto je nejvýše položené šumavské jezero. A zároveň nejmenší. Wow! Okay. A tady už jsme přešli přes vrchol polomu do Železné Rudy. Cesta se chýlí ke konci, no. No, na tomto místě býval zámeček, no. Ale je tady oáza klidu. Tak jsme tady chvilku setrvali a šli jsme dál. 85,5 kilometrů. Tak a to, co vidíte za horu, tak je majestátní Velký Javor. A tady už jsme v Železné Rudě, konkrétně v návštěvnickém centru a environmentálním centru Šumava. A tady je zrovna výstava lyžařů, takže tady vidíme nějakou horskou službu a různý trofeje. Tak zase příště. Čau.